Že nevíte, kde jsem? Jsem na Špejcharu, nejkapacitnější nepoužívané smyčce v celé Praze. A ano, dnešní díl bude o trati Špejchar, nádraží Holešovice. Tato trať je celkem obyčejná. Vede uprostřed čtyřproudé ulice. Většina zastávek je nudná, ale okolí ne. Obousměrná zastávka Sparta a jednosměrná Korunovační leží v těsné blízkosti Letenské pláně, kde se v listopadu 1989 odehrála jedna z největších demonstrací Československa a roku 2019 největší v dějinách samostatného Česka. A u zastávky Sparta nalezneme stadion na Letné neboli Generali Arenu. Po konci Letenské pláně pak trať přechází do úzké ulice, kde je hustá zástavba. A tam nalezneme Letenské náměstí. Což teda upřímně moc jako náměstí nepřipadá, protože na tom trojúhelníku tady nalezneme akorát zastávku a bilu. To je všechno, nic dalšího tady nenajdeme. Pak už trať potká jen obyčejnou zastávku Kamenická, až se dostane na Strossmayerovo náměstí. A zde se potkávají další tři tratě. K Dělnické, k nábřeží kapitána Jaroše a k nádraží Holešovice. A o té první si dneska také povíme. Nejprve ale k samotné křižovatce. Ta patří mezi čtyři křižovatky, do které se dá vjet ze všech stran a do všech stran. A za druhé, právě stojíme přibližně v místech, kde v roce 73 Olga Hepnarová připravila svým činem 8 lidí o život. A nyní k trati nádraží Holešovice, Dělnická, přes Strossmayerovo náměstí. Začněme v Partizánské ulici. Nade mnou vede trať od Negrelliho viaduktu až do Podbaby a tramvajová trať zde vede poměrně obyčejnou ulicí až k výstavišti Holešovice. Výstaviště Holešovice. V okolí je krásný park, ve kterém dříve i byla vozovna a nyní je tam pouze smyčka, na které se točí linky 12, 17 a 41. Dále pokračujeme uprostřed ulice Dukelských hrdinů pod mostem, kde často dochází ke stržení trolejí vysokým kamionem. Dále přes zastávky Veletržní palác, Strossmayerovo náměstí, kde už jsme byli, do zastávky Vltavská. Z Vltavské jezdí tramvaje číslo 1, 12, 14, 25, také metro C a kousek od ní se nachází nádraží Bubny, odkud jezdí vlaky na Kladno a až se dokončí Negrelliho viadukt, tak i linka S4. Poté trať podjede Negrelliho viadukt, přejde magistrálu, projede pražskou tržnici a dostaneme se nakonec videa na Dělnickou. Závěrem tohoto videa bych vám řekl, že jsem rád, že tato tramvajová trať funguje a stojí kvůli tomu, že je nesmírně vytížená a nesmírně důležitá pro celou infrastrukturu tramvají. Doufám, že se na vás u dalších adventních kalendářů můžu těšit a prozatím naschánou.